No jo, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Foundation. Dnes se podíváme na trochu něco jiného. Dnes se podíváme na to, jak odemknout nové budovy, nové typy budov, něco, co jen tak tady v téhle nabídce nenejdete od začátku, jak se k tomu dostanete, co pro to musíte udělat a kde to najdete. No, kde to najdete je jednoduchý. Najdete to zde. Tonci 3. Ať se to tváří sebevíc jako jenom ukazatel, tak jsou to tlačítka. Což bych chtěl trošku jako upravit. Já si tady budu chvilku občas stěžovat na to, co by se mohlo zlepšit, co by se mohlo upravit, aby to bylo víc tak nějak jako user-friendly, jak se říká, uživatelsky přívětivější. Tak jednak samozřejmě upravit tohlensto, ale upřímně mě v prvních pár hodinách hraní nenapadlo, že to jsou tlačítka. Kdybych na to jednou omylem neklikl, tak to možná nevím doteď. A tohle jsou v podstatě, řekněme, nějaký tři základní rozdělení, které v téhle hře máte. Máte dělníka, máte království a máte kněžstvo. Nebo respektive dělníky, království a kněžstvo. Každá z těch tří kategorií vám odemyká další různý budovy. Dělníci vám odemknou třeba rybářskou chýši, která je super, pokud máte vodu, pokud máte nějaký jezero, řeku nebo něco. Pokud jste tady na takovéhle mapě, jako jsem teďka konkrétně já, tak je vám to asi docela k ničemu. Každopádně na jiných mapách voda je, takže tam to jistě velmi využijete, protože to je jedna z takových těch dalších potravin, které využívají vaši obyvatele a díky které se dostanou na další úroveň. Máme tady pak sídlo pána, což je poměrně důležitá budova, díky níž můžete zvednout i kapacitu vašich pokladnic. Máme zde živý plot, okrasná budova a tak dále, tak dále. A co zde třeba v království máme další dřevěnou pevnost, dřevěnou zeď a další. Zde máme prostý kostelík, kostel, klášter a další. Co tady vidíme? Tady jsou důležitý dva údaje. Jedním z těchto údajů, nebo jeden z nejdůležitějších údajů, je nádhera. To je tahle hvězdička, která je u všech tří kategorií. Hvězdička v podstatě ukazuje na nějakou nádheru, nějaké body, které získáváte stavbou určitých typů budov. A podle toho, jaké máte množství téhle nádhery, tak se vám odemknou ty jednotlivé kategorie. Takže za dvě nádhery se vám odemkne tohle, za 20 tohle a za 50 pak tohle poslední, což je daňový nějaký úřad nebo daňové sídlo. A zde je to obdobné 0, 15, 40 a 5, 20, 50. Takže vy musíte sbírat nádheru. Jak nádheru získáte? No, když se podíváme třeba na, řekněme, kněžstvo, tak to je jednoduchý. Máme tady kostel. A prostý kostelík, zde vidíte ten údaj, plus 5,9 nádhery, takže plus 5,9 k těmhle 21 nám přidává tenhle ten prostý kostelík, tenhle prostý kostelík zase naopak nám přidává 5,3 a tak dále, tady máme ještě jeden takovej nějakej, tak ten nám přidává 9,8, ano. A každá z těch částí, protože víme, jak se to tady staví, když si tady odemkneme náš prostý kostelík, tak máme jádro. Když se na to podíváte, tak jádro přidává jednu nádheru. Dřevěné rozšíření A 0,5, B 0,5, dveře nic, dveře vůbec nic, malá věž 2 a malá věž B 1. Kamenné rozšíření A 0,2, 0,2 a nic a nic. Takže podle toho, jak rozsáhlá ta budova bude a kolik tam bude těch částí, které přidávají nádheru, tak tolik nádhery přidá ten celek a vy pak můžete vlastně odemknout další budovy. Vidíte, že my máme 21, takže my potřebujeme ještě nějakých 29 nádhery, abychom odemkli tuhle tu poslední část a mohli pak stavit klášter bylinkou zahradu. Kopírovací něco a včelařství. Takže jo, to jsou věci, které potřebujeme ještě odemknout, ty odemkneme postupně pomocí dalších a dalších kostelíků, respektive můžeme postavit, díky tomu to jsme si už odemkli tady hnedka na začátku, neodemkli, my si to odemkneme teďka, protože jsem získal 20 nádhery, takže kostel, jo, bum,
a máme odomknutou budovu, můžeme stavit kostel, a když se podíváme na kostel, tak třeba jádro kostela velkého, protože už je to trošku větší budova, přidává 10 nádhery. A jo, a hnedka, a to je další, jako na zavalonou, to je další způsob, nebo tohle je způsob, jakým získáte body, pomocí kterých odemykáte tyhle další budovy. K tomu se dostaneme hnedka za chvilku, pane biskupe. Takže vidíte, že každá z těch dalších budov přidává ještě větší množství, protože to je větší stavba, tak přidává větší množství nádhery. Takže poměrně snadno pak dosáhnete těch 50 bodíků, protože kostelů budete potřebovat opravdu hodně. Co je, si myslím, zatím asi nejobtížnější, je království, respektive pevnost, protože to je jediný způsob, jakým získáváte tu nádheru pro království. Jo? Takže tady máme 5, 5, 5, 1, 0, 5 a tak dále. Tohle je jednoduché, rychlé a jasné. A je to v podstatě stejné u dalších z těch dvou kategorií. U království to získáváte pomocí stavby téhle dřevěné pevnosti. Dřevěná pevnost, tohle je ještě něco, co nemají moc rozšířený, tady je jenom v podstatě jedna budova, což je ten základ, to jádro a tři různý tady ty věže na to, plus tři různý tady schodiště, který snad ani nic moc nedávají. Takže tady moc velký výběr nebo rozmanitost nemáte, takže to budete muset stavit tak nějak furt stejný. No a pro tady naše milé nevolníky je to jednoduché, stavíme sídlo pána. Sídlo pána je docela důležitá stavba, protože nám přidává, má tady jednu z podstatných budov a to je pokladnice, to je ta věž. A tu si můžete pak jako různě zvětšit, zmenšit podle libosti, ale pokladnice dělá to, že vám přidává tady tu kapacitu. K tomu se ale dostaneme nikdy jindy. Když jsme se podívali teda na tuhle nádheru, tak tady máme další nějaký bodíky. A ty bodíky slouží k odemknutí těch budov. No, takže tohle to bylo možná zadarmo evidentně, ale ten kostel stál 3 bodíky. Kde tyhle ty body získáváme? No právě za tyhle ty úkoly. Jo, tady vidíte, že zrovna nám, my teda jeden tady máme, takže to je taky jedna z těch možností, to je nejtypičtější úkol. Tohle to byl úkol, který jsme dostali kvůli tomu, že jsme odemkli ten kostel a oni nám hnedka zadali stavbu toho kostela, aby jsme na to nezapomněli, že to máme. A za úspěšný dokončení této stavby dostaneme 10 bodů ke kněžstvu. A my už máme 34, takže my máme úplně bez problému na další všechny stavby, které jsou tady zatím v současnosti v té hře dostupné, takže těch bodů úplně nepotřebujete tolik. Jasně, souhlasím s vaším požadavkem 100 zlaťáků, je 100 zlaťáků. Ten úkol nemá žádnou expiraci, nebo nemusíte to splnit do nějakého data, takže to je bez problému. Co však musíme splnit do data, je tady doručit 5 chleba. Abychom doručili 5 chleba, budete dostávat různý úkoly, chleba, co tam je, bobule a ryby a nevím, jestli ještě něco jiného. To nevím, každopádně my si tady vezmeme nějaký skladiště a my dáme, že chceme naskladnit, že chceme přijímat tady do tohle skladiště chleba, jo, protože jinak s tím nemůžete obchodovat, jinak je různě ve mlýnech a na tržištích a všude možně, ale abyste s tím mohli nějakým způsobem obchodovat nebo plnit ty úkoly, musí být ve skladišti. Dáme ho nahromadit. To by teoreticky mělo zapříčinit to, že oni jej budou nosit do toho skladiště. A jakmile se tam objeví 5 kousků chleba, 5 bochníků, tak my budeme moci to odfajfovat a máme to jako splněný. Uvidíme, snad to brzy dodělají. A těhle úkolů budete dostávat poměrně dost. Ze začátku jsou dobrý a důležitý a rozhodně vám pomůžou to odemknout. Hlavně musíte ale šetřit tak nějak jako... nesmíte asi dělat zbytečně na úkor občanů, protože chleba, než zajedete výrobu, bude chvilku trvat, ono to je zpočátku hodně drahý. Než postavíte farmy, mlýny, pekařství, tak ono to stojí dost. Hele, už je to zelený. Kolik tady máme chleba? Už tady máme pary, už to tam nanosili všechno. Výborně. Odfajfkujeme to. Když to odfajfkujeme, dostaneme 10 těch kladiv, což je 10 bodíků k dělníkovi, což nám
umožní odemkání dalších věcí. Není to nádhera, ale jsou to ty bodíky, tyhle, které utrácíme odemknutím tohle daňového úřadu, nebo co to je. A my to odfajfkujeme, takže tady budeme mít pak co 45. Ano, výborně, zrušíme nahromadění. Tak, to jsme splnili. A tímto plníte úkoly, získáváte ty bodíky na to odemykání. A tím odemykáte všechny budovy, které jsou dostupné ve hře Foundation. Ano, další způsob, jakým získáte, ještě tady naposledy, ideálně se to hodí, získáte třeba bodíky pro království, je občas vám to tady vyhodí hlášku, že je zde nějaký vyslanec nebo někdo, kdo žádá o audienci. Většinou se bude nacházet u toho vašeho městského centra, což my máme konkrétně tady. A nebo to bude u... Bude to u městského centra, myslím, že vždycky. A když na něj kliknete, tak vám dá za úkol vyslat, nebo pomoct králi, vyslat 5 vojáků. 5 vojáků vy máte většinou u téhle pevnosti. Můžete přiřadit až 10 vojáků, takže 5 vesničanů z nich uděláte vojáky a máte vojáky, který pak můžete vysílat k úkolu právě pomoci králi. Za to dostanete 1000 zlaťáků, což je odměna velmi, velmi pěkná. Dostanete tohle víno a dostanete právě bodíky pro království, za který odemknete další a další budovy. A jo, to je všechno. To je všechno pro dnešek. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Foundation, a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.